vlastně ona ho osočuje z toho, že je deviant, že se převlíká za ženskou, že má prostě... Že chce po ní jako ženská. Kokos, co by musel udělat tak hroznýho, aby se zasloužil takovýhle dis médií? Já nevím, já hlavně se zaprvé myslím, že vztahy vůbec nepatří do médií. No vůbec, to by prostě vůbec nemělo chodit na internet. Všichni víme, že ženská umí být horší wow. než peklo. No, ženská nenávist. Když chce. Takže Biasil měla mít... Se přiznala, že podvedla Báru. Jo, přiznala se, ale ne, že jí podvedla, ale že jí podváděla 10 měsíců. A možná třeba čekala, ví, že někdo to vytáhne a už se jakoby toho jakoby v ozovkách bála, tak řekla, hele, radši to vytáhnu jakoby sama, no. Ty vole, jako hrozně těžký, kámo, kdyby si měl veřejný vztah, když nad tím teď přemýšlím, jo, a ona to dala veřejně, že Erik mě podved a prostě tady to, tak kámo, tebe zahrne miliarda zpráv. Jasně, no. Rane, že jo. A my jsme se vrátil k tomu Ondrovi Brzo Bohatýmu s tou Taťánou Kuchařovou. Tak... Jakoby jeho vyjádření prej bylo takový, že on s ní seděl na obědě, řekli, že se s ní chce rozejít a ona mu řekla, jestli se mnou rozejdeš, tak tě zničím. Ahoj, děkuju všem, kdo nás podporuje na Hero Hero a teďka jsem si pro vás připravil i soutěž, ve který 4 z vás pozvu na dovolenou k moři do zahraničí All Inclusive a... Pojedete tam společně se mnou, s Járou, s Erikem a možná se připojí ještě někdo další. Každopádně 4 z vás teda můžou jet na dovolenou se mnou do zahraničí a bude to prostě někde u moře. S tím, že podmínky soutěže jsou jednoduché, stačí napsat do komentáře na Hero Hero, to znamená, že musíte být členi Hero Hero, napsat do komentáře chci na dovolenou a budeme losovat lidi. Takhle 3 vylosujeme. A jednoho člověka vyberu já podle komentářů, protože je tam i možnost napsat nějaký komentář, vtipnej, smutnej, šťastnej, jakýkoliv. A já chci jeden takovýhle nějaký příběh i vybrat. Takže 3 lidi budou podle losování, jednoho člověka vyberu podle komentáře. Je to něco, co tady ještě nikdo neudělal, takže doufám, že to i bude taková věc, kterou bude, nebo bude takhle. Bude to taková věc, kterou naše komunita udělá jako první. Vypadneme prostě někam společně na týden na dovolenou k moři. Takže to je první věc. Zároveň podcasty vycházejí o 14 dní dřív na Hero a ty podcasty jsou tam minimálně o 30 minut delší, než jsou tady na YouTube. Kromě podcastů tam vycházejí vlogy, které nedávám tady na YouTube, ale dávám ty vlogy čistě na Hero, proto se jmenují Hero vlogísky. A tam dávám, jednak když cestuju, tak z toho dělám vždycky z každého cestování jeden vlog, ale teď tam vychází i videa z klasického fungování, ukazuju trochu osobní život, můžete tam prostě nahlídnout trochu do soukromí. Takže budu rád, když se připojíte, všechny odkazy máte dole v popisku, no a my pojďme na dnešní podcast. Ahoj, vítáme vás na Chill Talku, kde jsme měli úplně zabitý Hero, jak říkám, nejlepší, zároveň vlastně i úplně nejhorší, který jsme kdy udělali. Je to hodinu dlouhý a... No je stojí to za to. No je to fakt šílený. To by to určitě stojí za to. No, to by to 100% stojí za to. Tím jsem si jistý. Každopádně, kromě toho, tak musím napromovat i dovolenou, protože jednak jsme ji řešili na tom Hero a to prostě bylo jedno z hlavních témat toho Hero a řešili jsme, kdo bude s kým na pokoji. Bezkratce. Ale normálně to je vyřešený třeba za 3 minuty. A my jsme to řešili třeba půl hodiny. Každopádně celý to má jakoby hodinu to Hero a důležitý je, že platí soutěž o dovolenou. 4 z vás vyberu, který pojedou na dovolenou, 3 zlosování, jednoho tam můžete psát příběhy a jednoho vyberu, že nějaký jako zajímavý příběh, který mi napíše losování a všechno je na Hero. Máte připnutý příspěvek nome na Hero, takže se tam připojte. A téma to, co jsme řešili na tom na Hero, tak je, co má společného Johnny Depp a Ondřej Brzobohatý? Naše názory na Ondřeje Brzobohatýho, a.k.a. Tiffany Rich Bitch. Okay. Dozvíte se, jestli Jára kouká na seriál o Ivetě Bartošové. Další, co tam je, tak se budeme bavit o možnostech, jestli se v Čechách bude moct streamovat soudní řízení. Jaký měl Jára informace o sporu Veroniky Biasiol a její přítelkyně Báry Mlejnkový. Uvidíte, jestli se Erik divil, když Jára řekl, jestli měl někdy známost s nějakou známou osobností. Okay. Ty vole, tak to okay. Já okay. jsem měl známost s nějakou známou osobností. Yes. A potom, kvůli komu šel Erik málem v 18 letech do vězení? To je taky zajímavý. Ty vole, ještě, že padlo tam jméno. Yes. A na kolik let bychom poslali lidi do vězení za lhaní? Jestli bychom šli k Sinajovi do podcastu?
Jaký gesto stačí Erikovi k tomu, aby měl s... To jsem nepsal, já to psal Kuba. Je to král. Yes, shoutout Kuba Děkan. Má holčina s Hírou šanci být na dovolení a pokojí se Erikem nebo Járou? Nemá. Nemám co ti žádnou šanci. Ale já ji tam ani nechci. Kam chce jet Erik na dovolenou a kam dá prážet GPS-ku Erikovi na dovolený? Tě miluju, Jakube. Tak jo, takže tohle všechno na Hírou. Je to masakr. To musíte vidět celý, to jinak nemáte šanci pochopit. Yes. Ale když to uvidíte, tak buď nás začnete nenávidět, nebo předplatíte na dva roky. Tebe, no. Jo. Jeho budete nenávidět a u nás řeknete yes ve stylu. Yes. Mějte se, čau. Ahoj. Dámy a pánové, nemohli jste si asi nevšimnout, že Chill Talk v novém kabátě. Jak se vám tady líbí, hoši? Moc. Bomba. Yes. Konečně jsme doma. Přesně tak. My jsme moc rádi, že vlastně ty, jako člověk, který si to zhostil, si pro nás udělal takhle krásný prostory a myslím si, že jsme pozvedli úplně ten level úplně někam jinam a je to super, kámo. Je to super shoutout Nikitovi, který to vlastně jakoby primárně dělal on, já nejsem úplně technický týpek, ale já jsem mu to platil a z toho mi to hodně peněz. takže tak a uvidíte tady i jako další podcasty a můžete si spojit, že červený bude Chill Talk. Chill Talk s tím, že určitě budeme chtít ještě tady nějaký nápisy, které budou za náma. Ještě to není všechno vyladěné tak, jak my bychom chtěli, aby se vám to až tak líbilo. Ale určitě nezapomínejte na to, že začnou i nový podcasty, který vlastně bude mít i tady Erik, bude mít svůj podcast Tělo na tělo. Je to tak, a na ten podcast se můžete moc těšit. Rozpovídáme se o něm i v dnešním podcastu, díle, abyste věděli, co vás čeká, ale bude tady to hrozně moc. Jo, bude to skvělý. Bude to jak nějaký. Ty vole, influencerský super, building, kámo, bude to fakt super hrvý. YouTube channel. Můžete si jistý, že tahle místnost bude mít nejvíc zhlédnutí za, nevím jestli tenhle rok, ale za příští jednoznačně. Yes. Tak takže jdeme na to? Jdeme na to, Bráško, nějaký témata. Máme témata, otevřeš mi to jenom? Jo, a ještě než dáme témata, tak samozřejmě to, co se nemění, je, ať následujete všude na Facebooku, Instagramu, TikToku, dáváte nám odběr na našich YouTubeových kanálech, taky ať sledujete naše Hero Hero, ať už reality show podcast, Chill Talk podcast a brzy už Tělo na tělo podcast a taky myslete na to, že Jára bude vydávat nový singly, dělá na desce, já vydávám nový singly, dělám na desce, taky už si oznámil křest, nebo ne? Ještě ne. Nemůžu ale říct, oznámil jsem tour, která bude s Kubou Děkanem, ale a je... Kuba je za kamerou. Kuba je za kamerou a usmívá se, je to dobrý. Je dost časný. Ukaž prsty. Jo, to jsou prsty. Ale tour je oznámená, samozřejmě bude i křest, bude, všechno se dozvíte co nejlepším čase, abyste věděli, jak na to zareagovat. Tyby, je to ve stylu. Takže buďte ready a jdeme na témata. Yes. Témata, co máme, tak na YouTube pojedeme, byl teďka Octagon, že jo, takže Vemola, Kincu plus Kozma. Takže probereme primárně tohle, protože to byl mega řešený jako zápas, že jo, a to určitě. A potom budeme určitě probírat ten podcast Tělo na tělo, což můžeme říct, že to je spojený prostě OnlyFans, herečky. Cokoliv, co se týká erotiky. Cokoliv, co se týká erotiky. Doufám, že mě vezmeš jedno do dílu, kámo. No, týpa. Dobrá, ale největší bohu. Pojďme začít klidně tím. První, pojďme teda probrat ten podcast, který... Tělo na tělo. Jak si ho představuješ, brácho, tvůj podcast? Musím za prvý hlavně říct, že to nebude jenom čistě můj podcast. Bude tam s náma i Dom the Dom, což je jeden z majitelů Die Hard Prague Barbershopu. Je to taky bejvalej, chvilkama i stávající DJ, je to skvělej barber. A zajímavý člověk se zajímavou osobní historií. A zajímavýma názorama. Právě. A je docela i kontroverzní. Myslím si, že já jsem ta sofistikovanější verze s názvou, takže se máte fakt na co těšit a co, jak nás to napadlo, já jsem chtěl dělat ještě nějaký podcast taky, protože mě to prostě baví. Baví mě to dělat takhle tady. A přemýšlel jsem, co dělat za podcast. A přišlo mi jako nejlogičtější, vzhledem k tomu, o čem jako zpívám, co dost žiju, to je prostě jako erotika doslova ze všech možných úhlů pohledu. To stříká prostě z každého tracku. Je to peříčko. Tak ty. Dobře ty. Ale ne, já jsem to třeba vůbec nevěděl. Já jsem věděl, to že to vzniklo hrozně rychle. Ano, takže pro mě je to novinka, já jsem hrozně rád, že do něčeho takového jdeš, kámo.
Bude to super. Budeš mi držet palce? Ty vole, ať máš aspoň půlku, co my na Hero. Já nevím, jestli vidět druhou stranu kamery, Kuba někam je právě nahatej. Ne, ale Kuba, víš co? Chceš něco říct? Já doufám, že tu budeš mít vždycky dvakrát tolik odběratelů, co já, protože srdce, jsi moje láska. Děkujeme. A já chci, aby si byl nejštěsnější. Přejme si navzájem, přejme si navzájem. Mě půlku toho, co máš ty, a tobě dvakrát tolik, co já. Každý přeje něco jiného. Vůbec nevím upřímně, jaký to bude mít úspěch. Samozřejmě byl bych rád, kdyby to mělo úspěch, ale spíš mi jde o to, že za první mě osobně konkrétně se hrozně často stávalo, od té doby, co jsem vydal track, dával asi málo, že mi lidi psali, nebo v komentářích něco psali, klidně i mě do zprávy, a z těch zpráv a komentů vyznělo to, že bych měl nenávidět holky, co dělají OnlyFans a tak dále. Já jsem se pak v pár rozhovorech snažil to jako nějak říct, že to tak vůbec není. Vyvrátit že, trošku. Že to je úplná blbost, že prostě jenom jsem řekl, že bych nechodil s frajerkou, co dělá OnlyFans, a nechtěl bych, abych, kdybych měl ségru, aby dělala OnlyFans, ano. Což je jako naprosto v pořádku, a není to vůbec nic útočného. Spousta holek by nechtěla, aby jejich kluk byl třeba rapper. Naprosto to chápu, když se za to nemůžu urazit. Takže mě trošku štvala tady ta nálepka, a myslím si, že i tady tím podcastem, jako je to teda úplně maličkost, že odstraním tady tu nálepku, ale spíš mi jde hlavně o to, že mě fakt reálně zajímá, co ty holky dělají, jak vypadá ta jejich práce, co se jim honí hlavou, jak se k tomu dostali, a vím, že umím položit dobrou otázku tak, aby zajímala ta odpověď všechny. Jo. Nebo aspoň nějakou drtivou většinu, co se na to prostě podívají. Že vím, že mám prostě dobrý otázky, dobrý nápady, a Dominik je taky skvělej, a vím, že ten se vůbec nebojí jako fakt tělo na tělo. Proto i ten název. Jo, a právě je dobrý, že nebude to čistě jako jenom OnlyFans, že můžeme tam vzít herečky, můžeme tam vzít třeba holky, co prostě dělají escort. Tantra masáže. Ale můžeme tam vzít i někoho prostě, kdo klidně jako známýho. Ale téma toho rozhovoru bude prostě bavení se, jo, erotika, sex, holky, všechno s tím spojený. To znamená, že může přijít jako vlastně kdokoliv. I zpěvák nás, vlastně, úplně v pohodě, zpěvák, influencer, kdokoliv. To je výzva vlastně pro ty, co na nás koukají, známí lidi. Spoustu lidí jsme potkali herce, já nevím, zpěváky, influencery, že na nás koukají, že nás cení, že jo. Vy jste teďka potkali, že jo, Ondru Novotnýho, ten vám dával props, což je super prostě vidět, že ty dosahy jsou fakt obrovský. Takže jestli na nás někdo takhle kouká a máte buď zajímavý názory na erotiku nebo nějaký bohatý zkušenosti, tak se vůbec nemusíte bát se o ně podělit, a koně mi napište a vymyslíme vás do nějakého dílu. Vymyslíme protože vás. Já už mluvím lbeňsky, že klasicky. Ne. No, takže mám ne, za mě je to super nápad, kámo. A ke mně jde, jakože jak dělám ty R&Bčka a tak dále, prostě myslím si, že to dává jako smysl. 100%. Že to není, já jsem 100%. Jako přemýšlel dlouho nad tím, jestli dělat nějaký podcast a jaký bych měl dát, že zase furt jsem rapper a nechci, anebo muzikant, a nechci prostě jako ubírat něco jako tomu muzikantovi, ale když mám nějaký volno, tak to rád vyplním nějakou aktivitou, no, která dává smysl a baví mě. A no, prostě bavit se s frajerkama nebo s lidma prostě o tady to mě hrozně baví. Jo. A musím říct, že nebude to samozřejmě ve všech dílech, ale některý díly s těma holkama třeba budou nahoře fans, best, tak budou nahoře úplně best, celý Hero. Ale na Hero, taky jeden z důvodu, celý, jsem sorry, nebude to jenom jedna věc, to jsem vlastně neříkal ani tobě, no. Nebude to na Hero. Jo. Ta verze bude na OnlyFans. Takže jako nebudou mít Hero, ale bude jakoby OnlyFans, takže ta bonusová verze bude na OnlyFans normálně, protože jsme to řešili s Hero, že tam nemůže být jakoby nahota, a sice ne, že bys tam jakoby prcalo. Takže nebude Hero, bude OnlyFans? Ne, bude OnlyFans, no, nebude Hero. Chápeš ten paradox? Takže ty budeš dělat OnlyFans. OnlyFans, jo. Jo? Tak já bych nebyl s klukem, co bych chtěl dělat OnlyFans. Hej, jo no! Tak ty, jak si protiřečíš, ty špindí do jedna. Ale já to říkám furt, že já kdybych byl holka, já sám za sebou nechodím. No, takže tak, ale jakože ty díly budou fakt hustý, protože... A mě jsi to říkal mimochodem. Jo, říkal jsem ti to teda, no. Tak to ale... bude první OnlyFans, co si zaplatím. Ale dám to z tvýho účtu. Ale jako já na tohle se třeba jako mega těším, protože to bude krutý, jakože... Představ si, že máš třeba hodinu, většinou ty verze na Hero jsou třeba hodinu, jo? A představ si, že hodinu se bavíš s holkou a ona bude nahoře bez. A ty za 10 minut, za 10 minut už tě to nezajímá. No, to uvidíme, ne, jo? Jako... Já ukážu sílu. No jasný. Dobre, dej, ježiš, a kámo, a kámo tam prostě každý bude řešit, jestli se zdíval na ty prsa, nebo se zdíval do očí, že jo? A jo, takhle, že? Ale na to můžu rovnou zareagovat tím, že...
než jsme si to vlastně odsouhlasili, že to dáme, tak jsem i říkal, že vlastně moje jedna podmínka je ta, že každý host, teď spíš narážím na holky, který třeba dělají to OnlyFans nebo dělají nějakým pornoprůmyslu nebo něco, tak já jsem, i když se jich budu ptát na kontroverzní věci, já nebo Dominik, tak nechci nikdy, aby jako ten výsledek je měl hodit do nějakého špatného světla, spíš bych chtěl pomocí těch otázek pochopit její optiku vnímání světa. Toho v té erotice a takhle. Jo, jak to vidí, protože třeba příklad pro nás, v našem světě jsou normální nějaké věci, které třeba pro, já nevím, příklad pornohorečku jsou třeba, nevím, pohoda nebo něco. Ale když to řeknu někomu, kdo dělá třeba v Kauflandu, tak řekne, vy jste úplný blázni. A každý má svoji nějakou optiku vnímání ten světa. Ten pohled, no. A přijdou nám věci normální. Ty kolikrát třeba uděláš věc, já udělám věc, opět si řeknu, ty co, je to úplně normální. Jasně. A třeba někdo ti řekne, ty jsi úplně, víš, jasně, co myslím. Jasně, jasně. A věřím tomu, že stejně tak ty holky, co dělají OnlyFans a tak dále, já nevím, nenáviděný holky, kde Kafu, ta je nenáviděná, jak ale přitom já věřím tomu, že ona jako nebude asi non-stop v depresích z toho, že ji všichni nenávidějí. Má nějaké své vysvětlení pro to, jo, proč to dělá. Hele, a mě by to upřímně zajímalo. Jo. A to bych chtěl zprostředkovat pak v těch podcastech. A to právě bude určitě mega zajímavé. A třeba Kafu jakoby znám, ale já jsem ji znal, teď jsem ji neviděl jako mega dlouho, ale já jsem ji znal předtím, než jako byla Kafu. Fakt? Jo. A já jakoby předtím jsem se s ní jakoby viděl na nějakých, já nevím, jestli to bylo video, nebo to bylo možná nějaká party, nebo něco. Je to dlouho, už třeba 2 roky zpátky, jakoby. Ale je to úplně normální holka. Jako, no, jasně, mega úplně věřím, normální holka. Ale samozřejmě ty TikToky, co dělá, tak jakoby jsou mega divný. A vůbec se nevím, je to jako lidi hejtí, ale bude mega zajímavý se třeba pobavit právě o... Jak to vnímá, jo, ona? Z toho druhého jako pohledu, jak, jako proč to vlastně, nebo prostě dělá, jak to dělá, vnímá, jasný, jestli je s tím v pohodě, nebo jo, jestli to nějakým způsobem. Co bude, já nevím, na to říkat. Já si těším, až tady budete mít nějakou sadomasochisku. Ty kráso. Tady sem přijdu se podívat. No mimochodem, fans, co koukáte na tady ten podcast, tak jestli vás třeba i napadají nějaký lidi, tak mi klidně napište do zprávy, koho by jsem podle protože vás ne všechny známe, právě, že jo, jakoby z té scény. Já třeba mám kamaráda, moc, protože já chodím na erotický veletrhy každý rok. Fuck jo. Jo. Nebo jako snažím se, protože mě to baví, vole, taky to mám rád, vole, a třeba hrozně zajímavý, kámo, jsou ty svazování a tady ty věci. A tady jsou hrozně šikovní frajeři, kteří to dělají, vole, na každý nějaký akci, třeba na Tattoo Convection byl ten týpek, byl právě tady na tom erotickém veletrhu, jak svazujou ty holky, vole, věší je a tady to. Některý lidi, vole, prostě to chtějí vědět a co zatím je, proč jako to dělají, to jako proč vlastně to dělají, proč, co z toho vůbec mají. Jako, je to zajímavý, kámo. To bude dobrý, to fakt bude... Budu si muset udělat nějakou rešerši a trošku se jako... Určitě, no. Trošku se v tom víc dělat, že jako jediný, na co se můžu ptát, nebo co tomu můžu teďka dát, teďka v tuhle chvíli, jenom laický pohled, což je vlastně to, co i jako můžou podle mě chtít lidi slyšet, ale chci být trošku jako erudovaný v tom, yes, znát pojmy, vidět, co určitě, kdo dělá. Určitě si o tom budeš muset zjistit věci, něco, protože to nejde jen tak bez přípravy. U reality show, že jo. Ale to je dobrý, musíš furt koukat. Jo. Ne, ale mimochodem... Ok, jakoby, obětuju se, přemluvili jste mě. No, ale jakože to bylo mimochodem téma, co my jsme řešili, jakoby, než se začalo natáčet reality show, nebo se natáčelo na začátku, tak my jsme byli s Sergem venku a první host by pravděpodobně, nebudu říkat jméno, ale měla by to být herečka známá. A my jsme... Doufáme jakože, v to. No, uvidíme, jako jestli to dopadne, ale měla by být. A my jsme to právě řešili, že říkám, ale musíš si nakoukat ty díly. Jakože, ale jsem myslel fakt vážně. Jakože musíš si nakoukat ty díly, protože... Já jsem pár koukal. Mě jako fanouška by to zajímalo to. Taky připravoval dopředu už. No, ale protože víš, že... Co se připravil ve dvou. Nahonili jako prase. Ale prostě víš, že nějaký scény se tam staly v tom videu, jasně, tak by bylo cool se na to zeptat. A jak se stalo tohle, nebo jak se natáčelo, ale přímo, protože když to vidíš, tak se zeptáš na jiný věci prostě. A zase na druhou stranu, hodně těch hereček ti bude odpovídat stejně, že jo? Že to není tak, že to není o velkým péru, že tamhle to, že čas mezi tím, nebo že ten sex si neužívají, že jo? Takže taky se tam budeš muset vyvarovat těch věcí, které se budou opakovat, no. No já si myslím, že každý rozhovor bude dost autentický. Myslím si to taky. Těším se, jako fakt se na to těším upřímně. Jste dost jako kreativní lidi. Abyste a hlavně Dominik tím, jak je prostě zvrácený magor, tak jako, což jsem řekl jako hnusně, ale myslím v nejlepším slova smyslu samozřejmě. Ale prostě je takový jako ostrej v tady tom jako to. A že ho uvidíte, já nevím, byl někdy s náma v nějakém videu? On byl v rande na slepo. Frajerka se zeptal, jako má. Jo, no, asi takovejhle typ je, ale nemusíte se bát, holky i kluci, co byste chtěli přijít sem do podcastu, tady vás nikdo rozhodně urážet nebude, tam to bylo v rámci videa. To nebylo urážení, to bylo prostě, on chtěl vidět, jo, jako a ta má... holka,
Týho, co se to hlavně líbilo. Jo, jí se líbilo. Ona si ho snad i vybrala, mám pocit. Kávě. Jo, já myslím, že jo. No. Já myslím, že jo. Takže jakoby... Ale v každém případě chceme, aby ten host se tady cítil komfortně a aby vlastně mohl popsat svýma očima to, jak on nebo ona vnímají svět erotiky, aby jsme mohli jim nakouknout do hlavy a nevím, buď aby jsme našli pochopení nebo klidně jenom souznění, anebo jenom protože nás to zajímá a oni se o to chtějí podělit. Ale no. Chci, aby to byla prostě sonda do hlavy těch lidí, okay, co se pohybou kolem toho. Jako teaser super na tvůj podcast, kámo. A já si myslím, já ti přeju hodně téma? Štěstí, já ti přeju hodně štěstí, brácho, hlavně ať vám to vyjde, ať vám to funguje, ať je to skvělý. Ať máme aspoň půlku odběratelů, co vy. Něco. Kuba se stýká za kamerou. Musím říct, že Kuba je celý podcast nahatej. Dá si. Není lehký udržet oči. Jo. Tak jo, tak pojďme na další téma. Pojďme na další téma. Vémola versus Kinsl a Kozmo vítězství. Asi jsme všichni koukali. No, koukal jsi? Koukal, jasně. Přímo live? Jo. No, mě zajímá tvůj názor na bodování Kinsl versus Vémola. Kámo, strašně složitý, protože já se neberu za žádného MMA, vole, odborníka, ale já jsem to neviděl 5-0, kámo, pro Kinsla. Kolik to bylo? 5-0 si myslím, že to neviděl nikdo. Hele, já si myslím, že ono přece jenom všechny ty kola vypadaly stejně. Mm-hmm. Jo. Samozřejmě už jsou tam jako jiný aspekty, jako je damage, jako je prostě ubránění takedownu, všechny tady ty jako aspekty tam prostě fakt jako to. Ale já, když jsem slyšel toho Kozmu v přímém přenose, říká, za mě je to Carlos celou dobu. Pak přišel vlastně Attila a ten říkal, za mě je to Kinsl. Nebo... Jo, říkal to. A pak zase Ondra říkal, ty vole, za mě to určitě nebylo 5-0. Já se přikláním jako na Ondrovou stranu trošku. Taky si myslím, že to asi vyhrál Kinsl. Mm-hmm. Ale určitě si myslím, že to nebylo 5-0. Prostě je to strašně těžký asi bodovat. Pro rozhodčí tam měli úplně tu nejhorší možnou prostě situaci. Prostě fakt, že jo, protože ty, já ti říkám, že ty si přáli do poslední chvíle, aby Carlos padl, ty vole, a něco se stalo. Jenže jako 5 kol po 5 minutách, 25 minut, takhle dřít. To je masakr, to je neuvěřitelný. Hoši, 3 minuty je hrozně těžké. Minuta tady toho je. A hlavně ti do toho dává lokty do hlavy. 25 minut, nesmysl, jako tady to vydržet, je extrém. A zase na druhou stranu, nedostat pořádně ani jeden takedown, odmítnout skoro všechny, držet se furt na nohou. Já jenom se vrátím ještě k tomu bodování. Já jsem se o tom bavil s Willem totiž. A on mi to jakoby vysvětloval, protože mě to taky zajímalo, jako ne, že bych byl nějaký odborník na MMA, ale prostě koukám na to, baví mě to a jakože koukám na to už fakt několik let. A on mi to vysvětloval tak, že když byly starý pravidla, nebo za starých pravidel by vyhrál Vémola. Ano. Protože to bylo, že on dělá zápas, on tlačí, takže by vyhrál. Ale že se měnily ty pravidla nějaký 2 roky zpátky přibližně a že teďka je hlavní damage a říkal mi ještě druhou věc, kterou signifikantní údery. Možná, ale říkal damage a ještě něco. No a právě tady rozhodlo to, že Carlos neměl jako prakticky vůbec žádnou damage. A že Carlos měl damage. Teda, no jako takhle, on jakože nedoručil damage, tak je to myslím. Yeah, že on jako neudělal žádnou damage, naopak Kinsl jako udělal jako velkou jako damage, která byla vidět, ale až vlastně v tom 4. kole by se to jako by dalo říct, nebo po 3. kole. A potom další důležitá věc byla, že Carlos nedoručil ani jeden ten takedown. No doručil 2, jenže ono jde o to, že ty, jako, aby jsme si rozuměli, takedown je to, když někoho hodíš na zem, ale ty ho tam musíš aspoň 10 sekund udržet na té zemi a mít trošičku, jak 10 sekund? Nestačí, že jde jenom na záda? Nebo... Ne. Musíš ho tam udržet chvíli. Nějakou kontrolu tam musíš mu ukázat tu kontrolu nad tím. A teď si mě úplně to, teď jsem nevím, co jsem chtěl říct. Jo, že o čem je ten takedown, co se musí stát, aby se počítal. Vlastně, jakoby ty ho tam musíš udržet a i když ty lajci vidí, že ho hodil nebo něco, tak to vůbec nic neznamená. Ten člověk, když vlastně se hned dostane na nohy, tak to je, jak kdyby ten takedown nedoručil. Takže on nedal jakoby ani jeden. Vlastně, no. Ne, nedal ani jeden. Ale byl tam jeden moment, kdy byl jakoby fakt kousek, kdy už si tam dělal háčky na ty nohy.
ale Kinsel mu z toho jako vyklouzl. Kámo, co jako byl extrémně připravený. Extrémně. Jako mě to upřímně mega překvapilo. Já jsem takhle, já ne, že bych čekal, že by vyhrál jako jednoznačně Vémola, ale čekal jsem, že ho minimálně jednou hodí a to jednou bylo fakt jako, že úplný minimum. Ale jako to, kdyby mi někdo řekl před zápasem, že Vémola nedoručí ani jeden takedown, tak bych řekl, že je blázen. Že je úplný blázen a jako, že Kinsel měl šílenou sílu. Ano, jakože já jsem na to koukal a říkám, to není možný. Spíš je hlavně za první škoda, že ten rozhodčí je neodtrhával, že je nechal na tom pletivu. Ale on, i když je odtrh, tak za pět sekund ho Vémola natlačil. To bylo jak zápas, ale to bylo jak zápas s Marpem, kámo, úplně stejně. Jo. Ale měl by aspoň Patrik šanci třeba tam něco pustit, že by ho to třeba stralo a třeba by jako na druhou stranu, Patrik tu šanci měl víckrát, kámo, kdy se mohl odtrhnout a udělat ten zápas, ale čekal na tom pletivě a věděl, že tam je to pro ně asi jako to za mě takticky asi dobře zvládnutý, zase na druhou stranu z toho válečnického hlediska na p***vej. Kámo, prostě jdeš o titul, vole, chceš se o to porvat celý 3 roky nebo 5 let vlastně ti to vrtá v hlavě, chceš ho potrestat za to. Samozřejmě, potrestal ho za to tím nejhorším způsobem, že vlastně pro Vémolu jsou nejvíc takedowny a on mu nedokázal doručit. A ještě bez škrábance vyhrál. Jo, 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 jako hustý, ale jako bylo fakt zajímavý vidět to i z těch ty odborný názory, jak byl třeba Kozma, kámo. Kozma pro mě je obrovský fighter, který fakt má zkušenosti na to, kolik mu je let, tak má extrémně zápasu a ví o tom hrozně moc a když se ho zeptal, tak říká, za mě je to Carlos, jako vede teď 4-0. Víš, jakože že to a pak přijde Attila, člověk, který byl v Bellatoru a řekne, no za mě si myslím, že vede Kinsel. Kámo, úplně rozdílný názory. Úplně, jo. Což ale, je nenormální. Třeba i přímo na tohle jsem se ptal právě Viliho a on mi říkal, já říkám, a jak to, že Kozma řekl, že to je prostě 3-0? Teď říkám, tyvej, Kozma je prostě brutální, že jo, jako, no prostě je brutální. No a on mi říkal, že ono to spoustu zápasníků jako nepozná, nebo že neznají úplně přesně tak ty pravidla. I jakože fakt ty dobrý zápasníci, že prostě třeba ještě furt berou jakoby ty starý pravidla a že je rozdíl být zápasník a být bodový rozhodčí. Rozumím. Jako obecně. Úplně jakoby, to že... chápu. Jako... A jak, víš co, ve fotbale máš furt stejný pravidla. Tam si ti nemá moc co měnit a ty prostě víš, buď je to faul nebo nevíš. Nebo taky, když u ruky je to, víš, že taky já dneska... Tisíc, jako kam, vole, jo, lidi někdy, tisíc jo, chutí. Prostě, někdy to je ruka, nikdy není a nevíš prostě, taky už je taky zmatený a protože se to mění furt ty ruce. A u MMA taky, jak se jakoby měnily ty pravda, tak také mi to jako vysvětlovalo právě Vilda, no. No zajímavý. Každopádně, vole, zápas Vémola, Kinsel, zajímavý, dopadlo to, jak to dopadlo. Vím, že nebude. Asi, ale já si myslím, že to ani nemá jako... Já si myslím, že nebude třeba. Já si myslím, že nebude. Já si taky myslím, já jsem si dost jistý, že bude. Určitě bude. Jakože i skrz Octagon prostě určitě podle mě bude trojka. To by Vémola musel skončit kariéru, aby nebyla, ale furt je šampion v 9-3, že jo? Je, ale i dával to vyjádření, že už nebude schazovat do 8-4. Já vím, no. Ale takže jediný zápas, který by byl možný, tak je v 93 s Kinclem. A šel by Patrik do 9-3, není to není on moc? Říkal, že chce dva tituly a vyzval Attilu, kámo, do 9-3. To je právě to, že... A Attila ale nemá titul? To má nemá prostě. Titul, ale ono šlo o to, že by mu jakoby vzal jo, to... i toho soupeře. No. No jasně, no. Že by mu vzal jakoby všechno. No a vyhrál by Attila nebo Kinsle? Třeba za mě, já fandím Attilovi. Jako já jednoznačně fandím Attilovi. Attila je prostě největší sympatia. No a krom jako fandění, ale... Ne, za mě Attila, no. I když, vole, dlouho nezápasí, že jo? No. Složitý. Jako za mě Attila, vole... Ty ale kdyby šel do té přípravy, jak s Carlosem? Jo. Já si myslím, že to určitě jakoby by to nepodcenil. Tak on by zase ale tak tam šlo o to, že on mu říká... on, že by, no viděl jsem tady Attilku a on říká, a co brácho, ty chceš, abych já hubnul do 7-7 nebo 8-4 a on, že by chtěl získat titul ještě v 9-3. Nevím. Jako na druhou stranu, jakože porazil vlastně jako vlastně suverénně jakoby Carlose, nedokázal doručit ten takedown a tak to ego jakoby má, že si řekneš, ty vole. Jako jo. Spíš tu trojku bych chtěl vidět, než Kinsla s Attilou. Já taky jo. Jo. A zajímalo by mě, jestli by Carlos udělal něco jinak. Nebo jestli by šel prostě zase. Já si hlavně myslím, že kdyby šli zase o váhu vejš, tak má Vémola obrovskou výhodu, protože jo, než on by to zase Kinsl nabral. Kámo, on schazoval 12 kilo za den. To je extra. 12 kilo za den. Mě trvalo... Kolik ty jsi schazoval za den, ten poslední den nějak? Ty vole, asi 6. A byl jsi v plný.
Ne, 4. 4 jsem poslední den. Tyvejo. Byl jsem v úplně. Takže 12 je smrt. Kámo, smrt, já ani prosím. Nevím, jak to ten člověk dělá. To je nenormální. To je fakt jakože velký, to je hrozný. To je hrozný. To se hlavně jako to se musí 12... podepsat jako fakt na zdraví už. Že se nezregeneruješ. Ale mě to dělal zápas. Několikrát už, že jo. No měl to je blbý, že měl ten zápas s tím Matavajem chvilku předtím, že jo, 3 týdny třeba v Liberci na Octagonu. A tam tam byla 8, 8, myslím. Nebo tam catchway. Ale no. I tak jakoby, že jo, je to prostě na hovno. Musel hubnout určitě i na tady ten zápas, seš v přípravě dlouhý a najednou přijdeš na přípravu. A tak bylo to jeho rozhodnutí to udělat. No? Jo, to jako to určitě. Spíš si myslím, ale že to bylo blbý rozhodnutí. Já si myslím, že tam jsou už hrajou roli i roky, kámo. Prostě tak to jenom. Tělo ti tak nefunguje, jak ti fungovalo před 4 lety a prostě je to fakt složitý, kámo. Je to fakt, ty vole, to je... Kolik je Carlosovi? 37? Něco takového? 37, no. To už je hodně. Nebo jako... Hodně. Je to dost na profesionálního zápasníka, který prostě hubne, vole, 12 kilo za den. Kámo. A ty jo, ten počet zápasů, on prostě hrozně často zápasí, že jo? A i ty zranění. Jako jo, je to to, no. No ale můžeme přejít na další zápas, to je Kozma s Lohorem. Já byl šťastný. Jako já byl strašně šťastný, hlavně z toho výkonu, nejenom z výhry, ale z toho výkonu mě přišlo, že Lohore vůbec nevěděl, jak na něho, že měl buď hrozně špatný den, ale jakože fakt hodně špatný den, anebo prostě Kozma je fakt frajer a věřím spíš tomu, že Kozma fakt frajer, protože to byla taková kontrola. Hele, hrozně kontrolovaný zápas, prostě hrozně dobře zvládnutý, vole, prostě jde o hrozně moc peněz, vole, v tom Game Changeru, takže ať vyhraje jakoliv, a tak si myslím, že se to počítá, kámo, je výborný celkově, takže za mě super výkon, ty vole, sympaťák jako prase, prostě fandím. Ale on působí, že je hodnej člověk, že to jako nemá. Fandím prostě... hrozně. A takový přem jako tichý, já třeba, když jsem ho třeba s Vildou na tréninku a jako viděl jsem ho tam občas v laně, samozřejmě si pozdravím, že s úctou tady to, a on jako pozdraví, ale jakože... Není takový, že by... Já ho zažil na tréninkách a ten kluk prostě... On maká, no. Nemluví. On prostě si to odjede, vole... A jde. A prostě jde. A jde domů prostě. Nic, žádný sran... Nebo jako neviděl jsem ho ani srandovat. Byl jsem třeba s ním na tréninku, jsem byl třeba 4x, 5x. A to jsi byl přímo s ním, já ho jenom viděl. Já byl přímo jako, že prostě v naší to, v RPGčku... A viděl jsem ho fakt makat prostě a zase, vole, skončil trénink, uklonil se, pozdravil všechny a šel domů. To je střelec prostě. Prostě žádný srandy, nic, prostě dřina a to. Jako. A to je vlastně i hustý, že prostě, když je na těch společných tréninkách, že vlastně můžeš jít tvé na trénink s někým takovým, že jo? To je jako krutý, víš, že... Ale taky zároveň, já třeba jsem říkal Jarovi, že já bych třeba nikdy nešel na... jako áčkový tréninky, že prostě vím, že nemám reálně absolutně skills na to, abych tam s ním byl. To fakt jako by musíš být dobrý, musíš tam být dlouho. A on je přepínák, že jo, takže jakoby proto tam může, tam jako nemůže jako úplně zase každej. Ale když... Tak jako kámo, taky jsem byl hotovej, když poprvý vole, mi volá Pino a říká, hele, tak od tolika je trénink, tak tam skoč. Tam přišel, já myslel, že půjdu s Bčkem a já tam vidím Kozmu, Juráčka, Babu Jagu, Míru Brože, Orlova, vůbec jsem si říkal, mané, já jsem tam přišel a otočil jsem se a šel jsem pryč. A šel jsem si jako pro ubrousek. Říkám, ty pičo, to není možný, tam nejdu. No a nakonec jsem tam šel a jako bylo to super, kámo, bylo to jako super. No. Pak jsem s nima trénoval vlastně asi měsíc a půl, do celou tu přípravu jsem s nima trénoval. Ale jako... A jaký to bylo, jakože to tempo, nebo jak... jaký to bylo? Hukot. To hlavně něco úplně jiného, než cokoliv jiného vlastně, ne? Hukot prostě. Třeba s Mírou Brožem, kámo, jedno kolo, vole, u Volpedu je mrda. Volped jsou ty prostě... Žíněnky na tom. Žíněnky na těch zdech a kámo tam se snaží, že jeden druhýho hodit, vypasovat. Ty vole, to je motorová myš, která prostě nepřestane pracovat, kámo. Furt jede, hodí tě, dá tě do pozice, prostě tam, kam potřebuje, OK, vstáváš znova, jedeš, prostě fakt. Hodil jsi ho někdy? Ne. Bez šance? Ne, nehodil jsem ho. Jako, že to bylo fakt prostě nemožný, že prostě ho fakt... Já jsem se ani nesnažil, kámo, hodit, já jsem jenom bránil furt. A když jsem do něčeho šel, nebo něco, si to pohlídal strašně, jakože neměl jsem šanci, s Mírou Brožem jsem neměl šanci, s Orlovem jsme vlastně byli stejná váhovka, takže s ním jsem trénoval často, s Babou Jagou jsem trénoval vlastně, toho jsem myslím, že hodil,
Toho jsem hodil, s tím jsme se prali často, ten mi pak roztrhl oko na 8 stehu. Pak, ty ve s Kozmou nevím, jestli jsem trénoval, jakoby ve dvojici, to si nepamatuju. Pak ty vole, kdo tam byl ještě takovej, že bych se s nima jakoby přímo potkal. Vít Mrákota, taky zápasník, taky byl v OKTAGONu, byl v IAF, takový vysoký, vole, grappler. Věděl bych asi. Ty vole, taky silný, jako blázen na zemi. Výborný kluci, celkově do RPGčka chodilo strašně moc lidí. Když já jsem tam chodil, teď bohužel nemám čas se tam ani zastavit. Nebo jakoby ani s nima na trénink. A no, ani nohu. Ale trenéři tam skvělý, kámo, Vyvážil, který vlastně David Vyvážil, který prostě ty vole jeden ze zakladatelů vůbec MMA, který zápasil ještě Valetu do dříve, kámo, prostě boj bez pravidel úplných, ty vole. Takže jako tam byla ta škála těch sportovců úplně úžasných, kámo. A já jsem si fakt tam prošel hrozně moc těch zápasníků a potom vlastně jsem se připravoval s Arturem Omarovem. Taky, vole, náš reprezentant České republiky na olympiádě v zápasu. Kámo, neskutečný. Neskutečný prostě síla. Toho gymu extrémní. Z toho RPGčka, kdo byl za tebe největší dříč tam? Byl to Kozma? Jako musím říct, že Kozma Juráček hodně trénoval jako ranec. Pak tam byl ještě Lukaj vlastně. Lukaj Vietnamec, který, nebo Číňan, který se teď připravuje na Road to the UFC. A nebyl v IM Fighter? Nebo v taky byl. Ano, byl na stejném gala večeru, jak já prohrál s tím Francouzem. Já jsem přepal tu zápas a pamatuju si jeho. No, tak to byl extrémní dříč. Netrénoval on v Gorile, nebo netrénuje v Gorile? To nevím, jak to teď má, ale on je teď, myslím, že v té Asii a trénuje a právě jde do té Road to the UFC a tak třeba on s Kozmou, kámo, to byly sparingy, kámo, to byl jak titulový zápas, ty vole, to byl nářez, oši. Byla bomba, kámo, on chodí nějakou 66, já v té době měl nějakých 115 kilo a on mě hodil přes rameno. Neskutečná síla, kámo, neskutečná technika, rychlej prostě, fakt dobrý. Měl bomby? Ne, jako tak mi byl malý, jako vole, neměl takovou váhu, viď, ale prostě každý jeden z těch kluků, ty vole, musím říct, že i vlastně Ženia Orlov, ty vole, na každém tréninku, jako by byl, vole, všechno tady to, ale asi největší dříč, co jsem tam kdy viděl, tak byl Kozma, kámo, za mě. A Juráček, ten tam byl taky furt, ty vole, Hošek, ty vole, jsem zapomněl, jakoby David Hošek taky, ty vole, na každém tréninku držel, makal, taky tvrdý borec, jak tvrdý. Granáty, ne? Hrozný bomby. Takže tady ty kluky, já jsem všechny jakoby poznal v té mojí přípravě a bylo to úžasný, ty vole. A jsem strašně šťastný, že jsem si mohl užít vůbec, nebo zažít tu zkušenost s nima, kámo, protože... Ale s tím Kozmou je brutální, že je z něho tu... A když víme, co se děje, jak dlouho byl šampion, podle mě za prý zase bude, za mě. A za druhý v tom Game Changeru teďka je jako už daleko. Co mu ještě zbývá? Kolik soupeřů musí porazit? Semifinále, dva zápasy, no, pokud vyhraje. Když vyhraje, tak dá. Teďka musí jeden vyhrát a pak je finále. Jo. Že jo? Přesně. Myslím, že jo. S kým myslíte, že by mohl být ve finále? Vůbec nevím. Hele, já si myslím, že tam bude, já teďka nepamatuju, jak se jmenuje, ale je to Zemař. A je z Norska. Nevím, jestli je z Norska, myslím, já jo, nechci zkomolit to jméno. Teď vyhrál na brutální. Tou extrémní technikou, jo. No. A ten jakože, ten vypadal jako nesmyslný, no. Takže jo, já si myslím, že on, ale je to jako první, já jsem viděl jeho druhý zápas, že jo. Mm. Takže a má za vás šanci Kozma vyhrát Game Changer celý? Já mu to hrozně přeju. Já mu to strašně přeju. Jo, a šance? Taky, no. Ty vole, já si myslím, že je to třeba 70%. To je dost? Já doufám. Já mu to fakt přeju, ale tam je to i to, že já mu dávám tolik, protože mu to přeju. Přeješ. Prostě já nejsem objektivní. Jako a třeba se přiznám, že teďka jak měl tady ten zápas, tak ne, že bych mu nevěřil, že vyhraje, ale bál jsem se výkonu. Já vůbec. Já Beranes. Jako já jsem čekal, že Lohore bude teda mnohem lepší, no, protože já od něho Lohore, fakt velký očekávání. Já Lohoreho vůbec nemám za úplně super fighter. Fuck jo. Nemám. Mně přijde, že je dobrý jak svině. Nebo teď poslední dva zápasy hrozně. Mě vůbec nebaví. Třeba s VMLou, tak to jsem fakt čuměl. To jsem taky čuměl. To jsem nechápal, to mi přišlo, že kdyby byl Lohore těžší, tak ho vypne. Jako mě to nebavilo. Mě on jako není mi sympatický, není atraktivní pro mě. Je samozřejmě láká lidi tím, jak mluví, všechno je dobrý jakoby ten, ale mě nesedí moc, no, jako zápasník. To už mě víc bavil Apollo teda. No ten byl dobrý, no. Ten mě bavil fakt jako o dost víc než on.
Mě asi ve fightech mě bavil víc Apollo. 100% jakoby záživnější zápasy, všechno prostě, jakože, že to, že za mě super. Takže máme za sebou YouTubeovou část, děkujem, že jste koukali, jsme rádi, že vás to baví a my se teďka budeme přesovat na Hero část, takže pokud chcete, připojte se za náma a koukejte s náma na Hero. Takže tak zatím, čauky. Ahoj. Vlastně ona ho osočuje z toho, že je deviant, že se převlíká za ženskou, že má prostě... Že chce po ní jako ženská. Kokos, co by musel udělat tak hroznýho, aby se zasloužil takovýhle dismet? Já hlavně se zaprvím, myslím, že vztahy vůbec nepatří do médií. No vůbec, to by prostě vůbec nemělo chodit na internet. Všichni víme, že ženská umí být horší než peklo. Ženská nenávist. Když chce. Takže Biasil měla mít... Se přiznala, že podvedla Báru. Jo, přiznala se, ale ne, že jí podvedla, ale že jí podváděla 10 měsíců. A možná třeba čekala, ví, že někdo to vytáhne a už se jakoby toho jakoby v ozovkách bála, tak řekla, hele, radši to vytáhnu jakoby sama, no. Ty vole, jako hrozně těžký, kámo, kdyby si měl veřejný vztah, když nad tím teď přemýšlím, jo, a ona to dala veřejně, že Erik mě podved a prostě tady to, tak kámo, tebe zahrne miliarda zpráv. Jasně, no. Rane, že jo. A my jsme se vrátil k tomu Ondrovi Brzo Bohatýmu s tou Taťánou Kuchařovou. Tak... Jakoby jeho vyjádření prej bylo takový, že on s ní seděl na obědě, řekli, že se s ní chce rozejít a ona mu řekla, jestli se mnou rozejdeš, tak tě zničím. Za mě, já jsem tady to už zažil. Že tě chtěla zničit. Jednou jo, vlastně jednou dokonce jsem šel sedět málem, že jo. Jsem šel v 18 letech za mojí první ex. On tam prostě přišel oblečený fakt jak peďák. To bylo fakt hrozný, jako. Ale, no, tak viděli jste to bylo fakt hrozný. Kámo, já nechápu, kdo mu dělal ten účes a kdo mu tohle schválil, jo. Ale to je jedno, to už je jako mimo. Jako za mě, já něco takového udělat a tady to, tak tam přijdu. A budu lhát. On umí, on je dobrý. A i ty podcasty fungují, teďka tam byl Pilsí v tom rozhovoru, že to není, že by tam chodil, jako prostě tam fakt chodí jako ty bys si přijal podcast od něj? Musel bych se nejdřív pořádně nastudovat jeho vinu a nevinu. Akorát já jako otec prostě 7letý dcery nevím, jestli by jsem do toho šel. Nevím. Prej, ale chovám se tak, že nevytahu ptáka. Holky, kde si chce vyspat s refiem? Kopte si Hero. A zúčastněte se soudě. To je hrozný.